jako starší hráč, který si pamatuje úplný začátky florbalu v Mladé Boleslavi, vnímám obrovský pokrok úplně ve všem, co se ho týká. Důkazem jsou určitě skvělé návštěvnosti domácích zápasů, tréninkové podmínky, zázemí. Můžeme to vidět i na téhle šatně, kam když hráči přijdou na trénink nebo na zápas, tak se tady musí cítit určitě dobře. Myslím si, že i tyhle maličkosti ten sport posouvají dopředu a neměli by se určitě podceňovat. Všichni si uvědomujeme, že to, čím se boleslavský florbal za poslední roky stál, tak že to nepřišlo jen tak, je zatím hodně práce a o to více vážíme pozice florbalu v našem městě, kde se už napevno zařadil mezi tak velký a tradiční sporty, jako je fotbal, hokej. Tady na tom místě v té tělocvičně jsem vlastně poprvé poznal, co to florbal je, a bylo to asi díky tomu, že vlastně tady asi 50 metrů od té tělocvičně jsem se narodil. Díky florbalu jsem vlastně poznal Pepu Wolfa, prezidenta našeho klubu, který mi před 10 lety dal příležitost ve své firmě, a vlastně co se týče obchodu, tak si myslím, že mě hodně naučil a tomu oboru se vlastně věnuju až doteď. Díky jeho povolání procestu hodně měst, takže mám nějakou možnost srovnání a myslím si, že boleslaváci můžou být na svý město právě pyšný.